Letošní Vánoce asi nejspíš nebudou na sněhu, ale i tak mají šanci být ty nejlepší. Když je strávíte s rodinou, s přáteli nebo s někým, na kom vám záleží. Vánoce jsou plné tradic, ale stejně všichni čekáme na tu největší. Rozbalování dárků pod nazdobeným vánočním stromkem. Přeji vám, abyste si svátky užili, jak nejlépe to jde. A abyste pod svým vánočním stromečkem našli to, co jste si přáli. Veselé Vánoce.